František Mrázek, jedna z významných postav českého podsvětí, kdy si prohlásil, že peníze jsou krásná věc, ale odsaď pocaď. V tomto duchu se ponese i dnešní ze světa. Zavede nás do Hongkongu, kde místní podvodníci vytvořili nový rekord v praní špinavých peněz. Povíme si, jak se ve Španělsku kradly bankomaty a naši cestu zakončíme v Ukrajině, kde oligarchovi Děripaskovi poslali významné psaní. U poslechu vás vítá Kamila Plzáková. Asi 40 zástupců laboristické strany v Británii se přišlo na více jak 8 milionů korun. Šlo o peníze z kapes izraelské lobby, které pokryly zhruba 50 návštěv v zemi zaslíbené judaismu. Sponzorovala je například organizace Laborističtí přátelé Izraele, která poslance posílá na takzvané zjišťovací mise. Co na svých misích zjišťují, to nevíme. Ale víme, že většina z financovaných poslanců neutratilo za své peněženky na cesty ani peny. Kategorie praní špinavých peněz má v Hongkongu nové předáky. Je jich rovnou 7 a společnými silami proprali přes fiktivní účty a bankovní převody více jak 42 miliard korun. Podle místních úřadů přijímali peněžní převody z Indie pod záminkou vývozu diamantů, drahokamů a drahých kovů. Pravděpodobně se z vazby jen tak nedostanou. Může je ale hřát vědomí, že předchozí největší podvod tohoto typu vyšel na pouhých 18 miliard. Zkrátka, jak se říká, hranice lidských schopností neznají mezí. Oleg Děripaska je jeden z nejbohatších ruských oligarchů a spolumajitel stavebního koncernu Štrabak. Právě proti němu se Ukrajina rozhodla podat oznámení o podezření ze všech nepravostí, které spáchal. Ve své nepřítomnosti tak obdržel zprávu, že je podezřelý z porušení hned 7 článků ukrajinského trestního zákoníku. Například ze zpronevěry majetku, z praní špinavých peněz a z pokusu o změnu hranic Ukrajiny tím, že napomohl ruské invazi. Jelikož se Děripaska Ukrajině vyhýbá jak čert kříži, Ukrajinci zadrželi 2 jeho manažery. Tím mu v roce 2012 pomohli nezákonně převzít kontrolu nad tamní těžařskou společností. Zkusili jste si někdy obléct reflexní vestu a předstírat, že provádíte opravy na veřejnosti? Pravděpodobně tím nezbudíte velkou pozornost. Nikdo se nepozastaví, ani pokud v reflexních vestách rozbouráte stěny autojeřábem, odpojíte bankomaty a odjedete s nimi neznámo kam v nákladácích. Přesně to provedla zločinecká skupina ve Španělsku a možná by jim jejich plány i prošly, kdyby je policie nezastavila při běžné silniční kontrole. Zloději ztratili rozvahu, rozprchli se kolem a jeden z řidičů auta se pokusil policisty přejet. Strážníci je nakonec dopadli a zadrželi i jejich lup. Zloději tak přišli o více jak 2 miliony korun a o své loupežnické vybavení. Autojeřáby i slavné reflexní vesty. Odkazy na všechny zmiňované kauzy najdete na našem webu investigace.cz. Díky za pozornost a příště naslyšenou.